Vítáme vás na provozně ekonomické fakultě ČZU. Pokud sem právě nastupujete do bakalářského programu, tak se cítíte možná trošku zmatení. My bychom vám v tomhle videu chtěli pomoct, trošku vás zorientovat a ukázat vám ty nejzákladnější věci, které by student v prváku měl vědět. První, s čím se asi setkáte, je UIS, neboli Univerzitní informační systém. Tady řešíte všechno, co se týče známek, rozvrhů, zápisů, vlastně veškerou administrativu v rámci studia. No a pak je tady Moodle, kde najdete veškeré materiály k výuce, testy a úkoly. Na vejšce se setkáte s různými novými slovíčky, jako je například zápočet a zkouška, anebo přednáška a cvičení. A jaký je mezi nimi rozdíl? Zápočet je taková vstupní brána ke zkoušce. Je to test, který je ústní nebo písemný, záleží na kantorovi a zpravidla na něj máte 2 pokusy. Když ho splníte úspěšně, tak se dostáváte ke zkoušce, což je takový final boss každého předmětu a po úspěšném splnění máte uzavřený, hotový předmět. Na zkoušku máte zpravidla 3 pokusy. Každý předmět má svůj počet kreditů. Celkem za bakalářské studium máte nazbírat 180 kreditů, to znamená, doporučuje se okolo 30 kreditů na semestr. ISIC karta, neboli průkazka studenta, slouží k prokázání totožnosti přístupu do například testovacího centra nebo přístupu do kolejí. Pokud byste se chtěli jít učit například do akvárka, tak si jenom takhle pípnete a otevřou se vám dveře. Každý student ocení stipendium a to se dělí do 4 typů. Jedno je sociální, potom je ubytovací, potom je sportovní, anebo taky prospěchové. Důležitý, na co nezapomenout, přidat si bankovní spojení v UISu. A když máte čas mezi přednáškama, můžete zajít sem do chill zóny, kde najdete kávovar, automat s jídlem, anebo třeba mikrovlnky. Fakulta vám otevře dveře i do praxe, a to přes JobsPev, kde najdete stáže i brigády. Pokud máte podnikatelský nápad, tak je tady pro vás Point One, podnikatelský inkubátor. No a kdo chce prostě vycestovat do zahraničí, tak nejlepší volba je Erasmus. Kampus ČZU drží prvenství, a to za nejudržitelnější kampus v České republice. No a najdete tady všechno od učeben, přes knihovny, přes jídlo, až po ubytování. Do kampusu se dostanete autobusy 107 a 147 ze zastávky Dejvická a autobusem jede přibližně 12 minut. Co se týče jídla a pití, největší klasikou je tady menza. Není to ale jediný místo, kde narazíte na dobrý chálec. Dále tady máme taky akademický klub, restaurace G, restaurace v klubu C a pizza Suchdol. No a kam na kávu tady na ČZU? Jedna z nich je v HDčku, což je zkráceně hodně dobré jídlo a na pevce se nachází v prvním patře, hnedka nad hlavním vchodem. Dále taky na fakultě Agra a ještě poslední kavárna, která tady je v aule, kde právě teďka sedíme. Pro lidi, kteří by hledali něco speciálního, tak tady na univerzitě pár takových věcí máme. Například pivo z univerzitního pivovaru Jeník, nebo ČZU víno z našich vinic na Mělníku, anebo například produkty z potravinářského pavilonu pod značkou které vyrábí studenti z Agra v rámci jejich praxí. A pokud hledáte klid, ideální místo je zajít sem do Libosadu, kde se můžete projít a trošku provětrat hlavu. Vysokoškolský život nabízí vedle studia také volnočasové aktivity. Za zmínku stojí třeba podílet se v nějaké ze studentských organizací, anebo chodit tady na party a eventy, které pořádají často studenti pro studenty. Vím, že pro začátek je toho na vás asi hodně, ale nebojte se, v prvním měsíci se rozkoukáte a pak všechno půjde o dost s nás. A kdybyste potřebovali nějaké aktuality, sledujte náš Instagram pev.czu.cz. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte like a budete ho sdílet s někým, kdo taky nastupuje do prváku a já se na vás budu těšit tady v kampusu. Ahoj!